Zápas skončil remízou. Jak ho hodnotíte? Tak po průběhu zápasu bod určitě bereme. Na začátku jsme chtěli samozřejmě bojovat o 3 body. Věděli jsme, že k nám přijal aktuálně vedoucí tým tabulky, ale i tak jsme se toho nebáli. Chtěli jsme předvíst nějakou naši aktivní hru, která se nám prvním v poločase si myslím dařila. Poprvé v této sezóně jsme hráli to, co jsme chtěli. Drželi jsme balón v kombinaci. Dařil se nám přechod směrem nahoru. Byla tam rozehrávka od gólmana, tak jak to chceme hrát. Bohužel v druhé půlce jsme od této hry upustili. Nevím, jestli kleslo sebevědomí některých hráčů, nebo to bylo, že nám začaly docházet fyzické síly, ale už jsme přestali hrát naši hru. Sklouzlo to k tomu, co nás provázelo zatím doteď, to znamená jednoduché nakopávané balony nahoru, z kterých jsme nic neměli. A to asi byla příčina toho, proč i za stavu 1-0, kdy soupeře jsme nějakým úplně vyloženým šancem nepustili, i když náznaky tam měl, trefil břevno, ale bohužel nedokázali jsme to dotáhnout do vítězného konce. I tak je to skvělý vítěz, výsledek proti Brnu. Tak bod určitě bereme, je to pořád ligový tým, zbrojovka Brno, kvalitu určitě mají ti kluci, takže pro nás jako výborné srovnání na to, aby jsme viděli, jakou kvalitu máme my a jak se pohybuje ta kvalita okolo nás, takže bod určitě bereme. Maxime, ty zdal úvodní branku utkání proti zbrojovce. Můžeš tu branku popsat, jak k tomu přišlo? Tak měli jsme nevím, standardní situaci nebo něco. Odrazil se navrčel do hlavičky, odrazilo se to ke mně. Já jsem si to z jedné zpracoval do vzduchu a sice jsem pravák, ale z mojí silnější levé jsem to trefil ptiči z voleje. Výborně. A jak bys zhodnotil celý zápas? Myslím si, že první poločas jsme byli lepší, škoda, že jsme se neprosadili, že až v tom druhém. Zasloužená remíza, jsem rád, že jsem se konečně trefil po mém gólovém prokletí, chvíli jsem teď se mi nedařilo dávat góly. Ke konci zase byla lepší zbrojovka, takže si myslím, že zasloužená remíza. Děkuji moc, ať se daří v dalších zápasech. Děkuji. Díky.